Sníh je tady letos lepší než v Innsbrucku, ale ne tak dobrý jako v San Mořici. Ferrara? Bond. James. Luigi. Předpokládám, že už víš z Londýna, co jde. Jestli je Lock v Cortině, tak ho najdeme. Mám tady výborný spolehlivý kontakt. Pomohl nám v případu Angelos. To byla taková pašerácká operace. A co tady dělá ten člověk v Cortině? Je to průmyslník, který každý rok tady stráví několik měsíců. Zabývá se loďařstvím, pojišťovnictvím, naftařstvím. No a ví přesně všechno, co se tady děje. Velice spolehlivý. Angličané mu dali za zásluhy v rezistenci, za války, medaily. Můžu se s ním setkat, samozřejmě čeká na nás na olympijském stadionu. Rozprávně ruce. Výborně. Signor Cristatos. Signore Cristofosi. Cristatos, Aris Cristatos. Dáte si se mnou víno? To je výborný nápad, děkuji. No tak, pánové, můžu vám pomoci? Potřebujeme nějaké informace. To je moje protože. Určitě v příštích olympijských hrách